No já má, jednáme skoro, budeme jednat 2 hodiny a pak ten další blok už bude jenom teda hodinu. Protože musíme rozdělit bloky do 1 hodiny, kdy máme oběd. Takže pokud nechám pana Vašíčka a bude mít 17 bodů, tak už nestihneme. Jeden, dobře. Tak jeden, Roberte, prosím. Tak, přátelé, já jsem už nechtěl další bod mít, ale když vidím, že hnutí pro Prahu 11, které se tady kasáže proti developerské, s tím nepřišlo a já se divím tomu, že na to zase zapomněli, tak ho musíme prostě vytáhnout my za naši iniciativu. Bod 25, který dneska navrhu, jsme nazvali My, co tu žijeme, potřebujeme finanční spoluúčast developerů na rozvoji infrastruktury Prahy 11 a občanské vybavenosti. O co se jedná? Jedná se o to, že my se tady neustále bavíme o tom, že budeme zastavovat Jižní město novými paneláky, bude tady nová výstavba. Víte, že HPP proti tomu krásně křičí, ale vůbec nenašel efektivní způsob, jak toho developera zastavit nebo zpomalit. A my jsme ten způsob našli. Respektive můžeme poděkovat bývalému starostovi Říčan panu Vladimíru Kořenovi, ten už bohužel odstoupil, ale přišel s perfektním řešením, že viděl, že Říčan se řítí do propasti. Obrovská developerská výstavba, kterou nás zastavit, na rozdíl od pana Kosa a pana Štelera, nelhal lidem, že ji umí zastavit. Jo, nelhal jim, jo, vy jste jim lhali a prostě nezastavili jste jí, všichni lidi to vidějí okolo. A naopak to udělal tak, že řekl, dobře, jestli tady chcete stavit nový panelák, nebo tady chcete stavit nový bytový komplex, tak dobře, ale vy nám zaplatíte za 100 milionů novou školu. A vy nám zaplatíte novou silnici. A vydáte tady tu finanční spoluúčast. A ta bude třeba ve výši 30 milionů korun. Ono se ten developer potom musí vzít kalkulačku a říct, hele, to se mi vyplatí, to se mi nevyplatí. Tímto způsobem developeři, kteří přišli prostě vytěžit území, vydramcovat ho, tak zase z nepořízeného odešli, protože pochopili, že prostě přes úplatky to nepůjde a přes to, že jako vydrancujou jich Říčany tím způsobem, že Říčany budou platit silnice, školky, školy, autobus a podobně a oni budou jenom prostě sát peníze z rozpočtu, nebo využívat tu veřejnou infrastrukturu z těch daňových peněz a sami do ní vůbec nic nepřispějou. Takže pojďme prostě tlačit na magistrát, protože my to v rukou nemáme. Ano, součástí tohoto návrhu by bylo, že by zde byl ten územní plán pro celou Prahu, tak jak je dneska, kdy u nás... Pane kolego, rozhodu... čas. Jo, takže prosím za bod číslo 3. Děkuji. Dobře, děkuji. Jelikož jsme vyčerpali ten blok v návrhu, takže ukončuji ho a vyhlašuji 20-minutovou přestávku s tím, že se ptám předsedů klubu, kteří navrhovali tu přestávku na poradu, jestli ji spojíme, to znamená, že v těch 20 si uděláte porady. Vidím, že ano, děkuji. Ano. Takže buďme efektivní, 20 minut a včetně tedy porady klubu. Děkuji.